Ahoj, já vás vítám u mého dalšího vlogu. Už tenhle vlog točím po milionátý, protože pokaždý začne foukat vítr, takže když zapnu tu nahrávku, tak tam slyším to video, tak tam vlastně slyším jenom jak fouká vítr a mě tam není slyšet vůbec. Takže doufám, že to teďka už není slyšet, doufám, že je všechno v pořádku. No a vlastně jestli si pamatujete na minulý video, tak jsem tam povídal vlastně, jestli chcete, abych začal od začátku, teda abych si založil nový kanál, abych začal od začátku, že bych tam rovnou začal točit kvalitnější videa, teda nekvalitnější, že by už tam byl vlastně, že bych už tam byl vlastně zkušenější, než jsem začínal na tutom. Takže jsem tam dal hlasování, když tam dáte vlastně like, tak to znamená, abych pokračoval na tutom kanále, a když tam dáte dislike, tak je to vlastně znamení, abych vlastně si založil nový kanál a abych začal zase od začátku vlastně už s těma zkušenostmi. Takže když dáte vlastně like, tak pokračuju, když dislike, tak si zakládám nový kanál, takhle. No a tohle by bylo na tuto téma vše. Dneska už je docela pěkně, až na ten vítr teda, ale je hezky, takže už tady není taková zima jako předtím. No nic, takže dneska, minule jsem vlastně byl tam, na tamté straně, ale dneska jsem šel sem, na tu druhou stranu, abyste to tady taky viděli. Dále je vlastně druhá vesnice, jestli tam vidíte. Dále most železniční, je tam vlastně jsou tam koleje. Tady je druhý potok, nebo já nevím, jestli je to ten samej, jestli se někde napojuje na sebe, ale vlastně minule jsme byli tam. Jo, pak jsem se vás chtěl zeptat, jestli chcete, jak chcete, aby ty vlogy byly dlouhý. Jestli chcete, aby byly jakoby třeba 13-minutový, anebo vlastně jestli chcete, aby byly kratší 5 až 7 minut, anebo delší 13-minutový. Takže to napište dolů do komentářů, jestli vás třeba to po chvíli přestane bavit ten vlog, že už se to prostě, už vás to přestalo bavit, takže bych tu informaci řekl zase v dalším vlogu. Dneska to bude asi tak 10-minutový vlog, nebo možná trošku kratší, protože dneska mi nemám zas tak moc o čem mluvit. Včera jsem vlastně měl o čem povídat. No, vítr zase začal foukat, tak já doufám, že mě slyšíte. Svítíte teda tady hrozně slunce, takže doufám, že to vidíte, ale já si myslím, že to vidět docela dobře, ale já teda nic nevidím. Svítí tu slunce opravdu strašně, ale já doufám, že vy něco vidíte v tom videu. No a pak bych ještě rád mluvil o co budu natáčet, takže já jsem se rozhodl, že začnu natáčet novou sérii, a to jsou Minecraft minihry. No, teďka začal zase víc foukat vítr strašně, takže chvíli počkejte. Rozhodl jsem se, že natočím novou sérii Minecraft minihry, kde vlastně budu hrát různé minihry, třeba Build Battle nebo UHC a tak, na různých serverech, takže na to se určitě těšte. Já už jsem to zkoušel točit, ale mě ty minihry moc nejdou, takže až asi za nějakou dobu, protože já jsem to nikdy třeba když jsem hrál Build Battle, tak jsem to vždycky natočil, ale nikdy jsem to nestihl dostavit, takže to by bylo takový blbý to dát do videa, takže jsem to nakonec nevydal, ale určitě někdy příště něco takového vyjde.
já budu asi natáčet jinou minihru, protože Build Battle mi zrovna moc nejde, takže tu moc natáčet nebudu. Ani Survival Games to taky natáčet nebudu, protože to mi taky moc nejde. Hide and Seek budu možné natáčet. To budu možné natáčet, protože v tom nejsem až zase tak špatnej, docela mi to jde. Takže na to se určitě těšte. Pak Lucky Block Wars, na to se taky určitě těšte, protože to mi taky docela jde. A to taky budu natáčet, takže na tuhle minihru se taky můžete docela těšit. Pak ještě nějaký, pak jo, UHC Run budu točit. Určitě, ten mi docela jde. A Egg Wars a Bed Wars taky budu točit určitě. Počkejte, já potřebuji zjistit. Já vůbec nevím, jak dlouho natáčím. Protože tady je hrozně světlo, takže já jdu někam sem. Do stínu. Jo, 6 minut 13 sekund. Takže to máme ještě čas. Mě tady spadla bota. Takže ještě budu chvíli natáčet. Jinak napište mi taky do komentářů, co chcete, abych natáčel, co vás nejvíc baví. A nebo řekněte, jestli chcete třeba nějakou novou sérii, abych začal. Já teda jsem se rozhodl, že budu natáčet nějaký nový mod. A nechte se překvapit, jaký. Ještě jsem ho teda nenatočil. Nevypadá to, že by ještě dneska vyšel, ale tak třeba možná zítra by skoro s velkou pravděpodobností by to vyjít, protože zítra mám čas, dneska nemám, protože hned po tomhle vlogu jdu na karate, takže dneska nečekejte a musím se ještě učit na písemku z češtiny, takže video vyjde až zítra. Jsem zvědavej teda, co mi napíš, jestli budete chtít, abych si založil nový kanál YouTube, anebo abych pokračoval. Zatím to vypadá, že budu pokračovat, protože už tam mám 2 lajky, ale samozřejmě ještě se to může změnit, protože to hlasování je až do konce června, mám tam teda 2 lajky a 0 dislikeů vlastně, takže to zatím vypadá, že bych mohl natáčet na tom svým starým. Já jsem taky pro, abych vlastně natáčel na tom starým, ale někdo mi řekl, že abych začal od začátku, ale taky, když budu hodně chtít, já se zatím ještě nejsem jistý, ale třeba kdyby to vyšlo nerozhodně, tak bych mohl udělat obojí, a to, že bych si udělal druhý YouTube kanál a ten svůj bych si nechal. Točil bych na oba, třeba bych udělal nějaký YouTube kanál, kam bych točil videa, který bych vlastně do svého normálního kanálu netočil. Třeba bych tam mohl točit ty informačky, aby nebyly na tom kanále, ale na mém tom druhém. Ale zase ty informačky, jakoby, tak tam říkám někdy důležité věci, takže a vlastně na ten druhý kanál se asi budete dívat, nebude mít tolik sledovatelnosti, takže spíš bych se přiklonil k tomu nový kanál, anebo pokračovat na tom starém. Asi mít oba bych nechtěl, ale já se samozřejmě přikláním k tomu, abych pokračoval na tomhle, ale můj like se nepočítá. Takže je to jenom na vás, už tam jsou ty 2 lajky, za to jsem moc rád. Jo, mimochodem, teďka mi někdo dal 7. odběr, takže děkuju vám, už mám 7 odběratelů, což je docela fajn. Jo, pak ještě dneska možná vyjde doporučení na jeden YouTube kanál, takže na to se těšte. A víc k tomu YouTube kanálu, na který budu dělat doporučení, se koukněte na to video.
Takže to minulý video jsem byl docela překvapený, že ten vítr tam nebyl až zas tak moc slyšet a ty kapky tam nebyly až zas tak moc vidět. Čekal jsem, že to bude o hodně víc horší, takže za to jsem docela rád, že to nakonec bylo pěkný. To video nebylo tak v blbej kvalitě a za to já jsem docela rád. No, já bych to asi ukončil, nebo ještě ne. Ta je vlastně druhá louka, tam určitě někdy taky půjdu dělat ty vlogy, takže tam někdy půjdu taky. No a tohle, mě už dochází vlastně baterka v telefonu. Já se jdu podívat zase tam do stínu, jak dlouho už točím, abych zase netočil moc dlouho ani moc krátkou dobu, protože vlastně chci ty vlogy dělat kolem 9 nebo 10 minut. Minule to bylo 13, tak mi prostě napište do komentářů, jestli chcete ty vlogy dlouhý, delší anebo kratší. Já vím, že 7 odběratelů je ještě docela málo a že mi to málo kdo z vás tam napíše, ale tak aspoň někdo, kdyby napsal, tak jsem spokojený. Jo, hele, 11:30. 11 minut, takže já už se asi vrátím domů. Já doufám, že se vám tento vlog líbil. Zanechte like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Takže ahoj. Jo a vy asi ta reklama vyjde ještě dneska. Takže tohle už je opravdu vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like, odběr. Je to akorát, protože zase začal foukat vítr. Takže ahoj.